Praha 9 slavnostně otevřela pětiramenou okružní křižovatku ke Klíčovu. Po dlouhých letech tudy mohou řidiči projíždět mnohem bezpečněji. Splněný sen více jak 20letého snažení, kdy jsme chtěli tuto kruhovou křižovatku realizovat. Mě mrzelo, že třeba na jiných místech Praze ty kruhové objezdy se dařilo zrealizovat, ale tady to pořád bylo mnoho problémů, i těch další majetkové pozemky, sítě, které jinde třeba nepůsobily takový problém, ale nakonec se to zaplať pánbu podařilo a děkuji všem, kteří se na této stavbě zúčastnili. Práce na této komunikaci byly poměrně komplikované. Rekonstrukce, která zahrnovala kompletní zesíťování, probíhala po většinu času během provozu. Jsme museli přizpůsobit kompletně stavbu vytíženosti této komunikace. A také jsme museli počítat s řadou poduličních sítí. Museli jsme celou stavbu koordinovat s překládkou vody, plynu. A dále zde bylo vystavěno nové veřejné osvětlení. Dále jsme museli počítat s tím, že zde musíme zachovat průjezd částečně autobusu. Proto jsme po dobu stavby měli křižovatku prakticky celou dobu v provozu. Přestavbu křižovatky podpořila i pracovní skupina BESIP, kterou vytvořil pražský magistrát. A tahle skupina vlastně vybírá každoročně z toho balíku těch akcí, které jsou nejdůležitější a které budou mít největší přínos pro tu bezpečnost provozu. Takže ta skupina to odborně posoudila a doporučila k realizaci a díky tomu se to uskutečnilo. Rekonstrukce pětiramenné křižovatky vyšla pražský magistrát na necelých 26 milionů bez DPH. David Vilček, Televize Praha.